Dolní Beřkovice, renesanční zámek u parku v centru vsi. Zámek byl vystavěn roku 1606 a roku 1853 byl renesančně přestavěn do dnešní podoby. V nedávné době se zde nalézaly byty a sklad zdravotnického materiálu a v současné době je zámek spíše pustý. Dokonce po revoluci se odsaď ve velkém vyvážel nábytek staré knihy. Na trakařích to přiváželi takový polobezdomovci, vozili to do antikvariátů, do zastaváren. To všechno pocházelo tady z toho zámku. Zámek je čtyřkřídlý patrový objekt okolo obdélného nádvoří, který má v nároží šestiboké věžice. Na třech stranách nádvoří se nalézají arkády. Za zámkem se nalézá také spustlý park, který má ve svém areálu i několik cenných dřevin.